svoji vizi, jak bych to jako takyž tu roli pojal, a pan režisér Bednárik měl svoji vizi a přesvědčil mě, že ta jeho je správná, a myslím si, že to bylo... Papi Machaj, tady havárka za křižovatkou, je za sebou. A vždycky, když na mě přijde, že něco si vymýšlel a takzvaně dělal fóry, tak si hodně vzpomenu. Yeah.